Vážené studentky, vážení studenti, dobrý den. Máme tady cvičení číslo 9 z našeho předmětu. Začneme přibližně ve stejné pozici, kde jsme skončili minule, protože budeme dále prohlubovat naše znalosti modelu Sarima. Jak jste si možná už všimli, tak otevřené tu mám nějaké projekty. Tři jsou stejné z minulého týdne. Ještě nevím přesně, které využijem, pak jsem sem přidal navíc ještě naší velmi dobře známou časovou řadu oxidu uhličitého, takže tady máme průměrné mzdy, máme tu ty naše indexy spotřebitelských cen, hrubý domácí produkt a dokonce i nějaké znečištění ovzduší. Takže, jestli si vzpomínáte, tak končili jsme vlastně tím, že v rámci tady té časové řady indexů spotřebitelských cen, která vykazovala vlastně sezónnost, jsme se pokusili identifikovat nějaký tvar modelu. Jo, s dovolením já se tady vrátím zpátky k nějakému tedy grafu. Toto je prosím teda ta sezónní časová řada. A já bych teďka si tady zobrazil tlačítko View, korelogram, a říkali jsme si, že na level, jo, korelogram of level, ne, že by se nic nenacházelo, ono se tady něco nachází, jo, ale má to vlastně ten charakter té vlastně náhodné procházky. Podívám se na ty první diference, které jsme si vlastně už i tady zobrazovali. View, korelogram of first difference, OK. Jo, takže tady si, jestli si vzpomínáte, tak jsme si vysvětlovali ten princip toho, že vlastně je to měsíční časová řada, tak asi bude nějaká závislost, jo, mezi prosincem letošního roku a prosincem loňského roku. No a nebo zase lednem letošního roku a lednem loňského roku, jo, a tak dále, a tak dále. Takže tohle to by svědčilo o té sezónní autoregresi. My už jsme se tady vlastně zkusili sestavit nějaký ten model, tím se vlastně končilo. Já vás poprosím, když si tady dáme tlačítko Quick a Estimate Equation, tak diferencujeme indexy spotřebitelských cen. Pak jsme se tedy dohodli, že tady bude SAR v závorce 12 a ještě vlastně jsme si sem dávali úrovňovou konstantu. Jo? Takže nějak takhle vlastně jsme začínali. Ještě než to odklikneme, tak možná by bylo dobré, kdybych vám tady udělal nějaký obecný vlastně nějaké obecné uvedení do těch vlastně jak se zapisujou ty parametry. To znamená, můžeme mít čtvrtletní časovou řadu a pak samozřejmě může být měsíční časová řada. Tak, asi by vás, prosím vás, napadlo, že časová řada roční sezónnost nemá, takže časová řada, která by byla vedena jako annual, roční, se nemodeluje přístupem Sarima, jo, to dá samozřejmě rozum. Tak u té čtvrtletní časové řady se samozřejmě dají využívat parametry SAR, velké P a SMA, Season Moving Average, velké Q. Přičemž teďka je, prosím vás, to důležité, jak se to zapisuje v eViews. Tady bychom měli takhle SAR 4, nebo ještě navíc SAR 8, nebo ještě navíc SAR 12 a tak dále a tak dále. Jo, prosím, vždycky ten parametr, ono jakoby je to sezónní autoregrese prvního řádu, sezónní autoregrese druhého řádu, sezónní autoregrese třetího řádu a tak dále, jo? To říkáme běžně
ale zápis do toho systému Irius se dělá tímto způsobem, jo? Protože vlastně jde o nějaké jakési odlišení toho obyčejného autoregresního parametru a toho sezónního, když vlastně je ta sezónní autoregrese jenom prvního řádu SAR4, tak vlastně čerpáme znalosti z čtvrtletí, které jde ob rok, ale jenom ob jeden rok, jo? Jak jsem už tady naznačoval u té měsíční časové řady, jaro v letošním roce do jisté míry souvisí s jarem minulého roku, jo? A tak dále, jo? Když bychom mohli pokračovat dál, hlouběji, jo? Tak jaro v letošním roce do jisté míry souvisí s jarem předchozího roku a zároveň i s jarem ještě toho předchozího roku, jo? A tak dále můžeme jít do hloubky, samozřejmě podle statistické významnosti. Podobně se to zapisuje i u těch sezónních klouzavých průměrů, takže určitě by vás napadlo, že zde máme SMA zase tedy 4, nebo SMA zase tedy 8, nebo SMA zase tady 12 a tak dále, jo? A podobné to bude, když bych vám tady ukázal sezónní autoregrese, jo, zase tedy nějakého řádu P, tak aby to bylo stejně napsáno, SAR, tady bude tedy zase 12, nebo SAR 24, nebo SAR 36 a tak dále, jo? Upřímně, prosím vás, ani nevím, jestli jsem v životě nějaké SAR 36 použil, jo? Většinou postačí SAR 12, maximálně SAR 24. Vemte si, že to je vlastně nějaká provázanost o 2 roky zpátky, jo? Že vlastně prosinec letošního roku souvisí s prosincem loňského roku a zároveň ještě s prosincem, jo, toho předchozího roku. Takže takhle složitá korelační struktura se vydá málo kde, jak většinou ty vyšší řády už se nevyskytují, jo? Aspoň jsem se v nějakých obyčejných časových řadách s tím nesetkal. Samozřejmě ještě si uvedeme Season Moving Averages SMA řádu tedy velkého Q, tak tady by to bylo stejné SMA 12, SMA 24, jo? Nebo SMA 36 a tak dále, jo, takže to jenom jsem vám dlužil k tomu minulému týdnu a teď si to zkusíme teda vyřešit v tom systému Irius, takže tady když máme ten náš model, obyčejné reference, sezónní autoregrese, já vás poprosím tady na tlačítku Options přepnout si metodu maximální věrohodnosti na ty čtverce, dáme si OK a tento výstup jsme vlastně už viděli, jo, takže tady. Ta úrovňová konstanta mi tady překračuje 5% hladinu významnosti, takže s největší pravděpodobností půjde asi ven. Já bych teďka, podíval se na nějakou diagnostiku, respektive nejdřív asi vyřadil tu úrovňovou konstantu, uvidíme, jestli tam bude potřeba nebo ne. Já ji dám pryč s dovolením. Jo, takže takhle to smažu, OK. A teďka teda, tlačítko View, reziduální diagnostika a korelogram, jo, tím začnem. Korelogram, OK. Takže my jsme něco odhadli, jo, my jsme něco odhadli, vidíte sami, že tady jsou sice nízké P hodnoty, co nám tvrdí nulová hypotéza. Není zde korelace, jo? Není zde závislost a ta hypotéza je zamítnutá, jo? Ty P hodnoty jsou nízké, tady něco málo na začátku zbylo. Teďka je důležité, co to je. Je to měsíční časová řada ze sezónností, takže zaměřte svou pozornost
na to, co se děje v rámci toho jednoho roku, jo? To znamená tady zejména na ty první hodnoty. A to, že jsme vysvětlili nějakou sezónnost pomocí těch sezónních autoregresí, ještě neznamená, že jsme vysvětlili ty nesezónní vazby, například obyčejné autoregrese. Vzpomínáte si ještě na autoregresní proces, který jsem vám tady ukazoval a jeho parametr phi byl roven 0,3, jak jsme si tady generovali v tom Excelu a ukazovali jsme si tady ty procesy s parametrem phi 0,3, 0,5, 0,7, 0,9. Tak, když byste si tady představili jakýsi malý exponenciální pokles a tady tu hodnotu, první hodnotu toho parciálního korelačního koeficientu jako statisticky významnou, tak byste mohli usuzovat, že by tam mohl ještě nějaký ten obyčejný autoregresní proces být skrytý, jo? No, tak to zkusíme, jo? Zkusíme to normálně přidat do toho modelu. Když si dáte estimate, tak máme tady difference ISC, difference, protože jsem vlastně byl schopen vidět nějakou tu strukturu, korelační strukturu až po těch diferencích. Já sem ještě přidám klasické AR1, jo? Takže takhle je prosím ten rozdíl SAR12 a AR1. Jestli si ještě vzpomenete, než jsem kliknul na to estimate equation, tak v tom modelu, v tom výstupu bylo to AR12, SAR12 psáno bez toho SK. EVUS to tam bez toho SK píše v případě, že nemám, jo, že nemám, vidíte, tady jenom AR12, nemám vložený ten nesezónní parametr. Jakmile tam ten parametr ještě navíc přidám, takhle AR1, tak automaticky se to přejmenuje, vidíte to, jo? Teďka tady máme AR1, SAR12, to je tady ten obyčejný parametr phi. Podívejte se, on je 0,2368, je relativně nízký, ale je statisticky významný, jo? Sezónní autoregrese významná zůstala. Statistika Darwina-Watsona se pohybuje v relativně přijatelné hodnotě, kolem relativně přijatelné hodnoty 2,09. Co by mě teďka mohlo asi zajímat? Já nevím, jestli ten model bude jako úplně dobrý, tak si schválně zkusím skopírovat někam do Wordu informační kritéria. Akaike, Schwarz, Hanan Quinn, jo? 1,30, 1,35, 1,32. Já si tady vezmu tato kritéria, dám si CTRL-C kopírovat a tady do toho Wordu, kde jsem vám psal tyhle ty pohádky o různých parametrech, tak si to vložím, jo, abych to tu měl uložený pro nějaké srovnání. Když se podívám na reziduální diagnostiku a zobrazím si korelogram tady toho modelu, tak se podívejte. Ten sloupeček, jestli tady vidíte vlastně, jak ten autokorelační, tak parciální autokorelační, se vlastně nedotýká té toleranční meze, jo? Když by se jako dotýkal, tak by byl statisticky významný. Tady máme nulovou hypotézu, která vlastně tvrdí, není zde korelace. A my tu hypotézu zamítáme, jo? Není zde závislost, není zde autokorelace. Ona je zamítnutá, je zde závislost, jo? A tady není vidět, tady se nedotýkají ty sloupečky, aby byly významný, jo? Tak tohle je takový trochu zavádějící, proto by bylo dobrý, kdybychom se podívali na výsledek nějakého například testu sériové závislosti Brouše a Godfreye. A schválně, jo, zkusíme si, prosím, ten se zpožděním 2, to znamená tady na tu hodnotu, kterou nemám, a pak ještě na to zpoždění 3, jo, zkuste si, prosím, udělat tady tlačítko View, reziduální diagnostika, test sériové závislosti, LUX2, 2, dejte si OK.
Tady, prosím vás, vidíme na základě tohoto výsledku, že zde není, jo, sériová závislost až do zpoždění 2. Ta P hodnota je teda relativně nízká, jenom 6%, ale překračuje obvyklou 5% hladinu významnosti. Já zkusím ten test provést ještě jednou, já tady dám view, reziduální diagnostika, test sériové závislosti, dám tady 3, OK, a tady je to v pořádku, jo, až do zpoždění 3 není, jo, vidíte 10%, jo, skoro 11% P hodnota, takže dáme si na to pozor, jo, budeme to mít v hlavě a uvidíme, co s tím později, jo. Zkusíme se podívat na heteroskedasticitu, dáme si tady tlačítko view, dáme si reziduální diagnostika heteroskedasticity test. Tady si dáme ARC test, OK, tak tady je to naprosto v pořádku, co se týče heteroskedasticity, rezidua jsou homoskedastická. Já se podívám na jejich rozdělení, jo, podívám se na jejich rozdělení a zjistíme, že tedy, podívejte se, já jsem sice využili jsme co? Diference. Nevyužili jsme vlastně nějakou logaritmickou transformaci tady, jo? Měli jsme vlastně jenom diferencovanou časovou řadu. Tady je možná nějaký problém s takzvaným, jak se tomu říká správně, statisticky dlouhým koncem, jo? To rozdělení má jakýsi dlouhý konec nahoře. Což by možná vyřešila logaritmická transformace. Já už si přesně nevzpomínám, jak jsme to řešili u té sezóně očištěné časové řady, ale myslím si, že tam jsme logaritmickou transformaci využili. To je jedna možnost, jo. Statistika Jarre-Beera je relativně vysoká a toto je spíše logaritmicko-normální rozdělení s dlouhým koncem nahoře, než tedy rozdělení normální. Takže tady nějaký problém malý se vyskytuje. Já se ještě podívám na to, co jsme vysvětlili, jo, view, actual fitted residual a tady si dáme graf. Tak něco takového už jsme vlastně viděli, ono to je podobný, jo, tady je, ono to je podobný jako u té sezóně očištěné verze té časové řady, jestli si vzpomínáte, co to je tohle za pozorování. Najedu jsem šipkou leden 2008, jo, mohlo mě to napadnout. Ono samozřejmě, když v té časové řadě je skrytý nějaký problém, tak se většinou i skrz to sezónní očištění přenese dál, jo. Takže vy si určitě vzpomínáte na minulý týden a minulé cvičení, na tu naší vlastně techniku jednotkových exogenních šoků. Já jsem vám možná ještě neřekl, že zase jsou, krom toho, jak jsme se tady říkali, nějaký statistici A, statistici B, statistici C a tak dále, jo, že každý má nějaký názor, tak jsou zase lidé, odborníci, kteří s těmito jednotkovými impulzy absolutně nesouhlasí, jo? Takže neberte, prosím vás, všechno, co vám tady ukazuju, jako jedinou pravdu na světě. Jsou lidé, kteří to prostě nepoužívají, jo? Mají k tomu nějaký odpor, nelíbí se jim to, nesouhlasí s tím, protože ono zase můžou vznikat problémy jakoby jiné. A je to v pořádku, jo? Ten názor jako je v pořádku. Já nezatracuju ty jednotkové exogenní šoky. Myslím si, že by bylo zase dobré se teda podívat na to, že teďka jsme si tady udělali nějaký zase model sezónní, který nám trval chvilku, jo? Když se podíváte na hodinky, tak to moc práce jakoby nedalo. Tak já si ho uložím. Já si ho tady uložím. Tohle vrátím zpátky, dám si view, dám si estimation output, dám si name a pojmenuju to jako Sarima. A teďka teda, co tam je, tam sezónní autoregrese. 1.0.0, jo? Tohle je prosím vás ta sezónní část, 1.0.0, a teďka bude ta nesezónní část,
kam teda dáme co. Je tam jedna nesezónní autoregrese, jedna nesezónní obyčejná diference a žádný klouzavý průměr, takže 1-1-0. Jo? 1-0-0, podtržítko, 1-1-0. Jo? Já chápu, že ten název možná je jako hrozný, jo? Že to vypadá strašně, co se dá dělat, nic lepšího mě nenapadlo, jo? Tak dobrý, takže já tohle zavřu a udělám si ten samý model a zkusím ho vylepšit, jo? Pak si uděláme jeho predikce a srovnáme to mezi sebou. Takže já dám tohleto pryč, tohleto taky zavřu, jsem v pracovním okně indexu spotřebitelských cen. Dáme si quick, dáme si estimate equation, dám si tady difference závorka ISC, dám si tady SAR co 12 a AR 1, jo? Kdo si s tím chce hrát, tak si klidně zkusí, jak to dopadne, když by jsme využili logaritmy, jo? Že by se tady využili logaritmy, logaritmická transformace, jestli náhodou by to nedopadlo celý tak nějak jako lépe, jo? Třeba, když se teďka podívám na ten histogram, nedopadlo, jo? Vidíte, že nedopadlo? Já nevím, jo, jestli to je cesta správným směrem nebo ne. Každopádně mám tady ve svém taháku poznamenané nějaké možnosti, tak já vám je ukážu, jo? Co jsme za doby minulé všechno tady na těch seminářích vymysleli. Když se vrátím zpátky na ta rezidua, tak tady mám někde poznamenáno, samozřejmě, leden roku 2008, tedy jasný, no, jo, a pak teda leden roku 2012 a leden roku 2013. Co si myslíte? Myslíte, že by to mohly být tenhle a asi teda tenhle, jo? Já se na to podívám. Tak to asi jde, 2012 leden, to je pravda, jo, a pak prosím vás, je tady 2013 leden tady. Já vám asi nevysvětlím vyloženě, jak jsme to prostě dokázali, jak jsme k tomu přišli, protože to byla zase hodně dlouhá cesta, ono nefungovalo nic, až prostě pravděpodobně se to přenáší z tohoto píku, jo, 2013 leden. Možná, že kdybych si zobrazil empirická data, že by to bylo zřetelnější, kde jsou indexy spotřebitelských cen a spojnicový graf. 2013, jo. Ono se stalo v roce 2013, v tom lednu, že ta cenová hladina relativně prudce vzrostla, jo? Když se podíváte, je to 22,7% úrovně, průměrný úrovně roku 2005, jo? Takže v tom lednu skokově zdražilo. Ono to dává smysl, jo, byly Vánoce, přišel nový rok, leden a skokově všechno zdraží, jo, spotřebitelské ceny, to znamená to, co odráží reprezentativní spotřební košík, jo, takže vlastně věci, které nakupuje běžný spotřebitel, nárůst prostě cen téměř všeho, jo, relativně výrazný, okolik, tady to bylo 21,1 a tady to máme 22,7. 22,7 a 21,1, tam je rozdíl 1,6 procentního bodu, jo? 1,6 procentního bodu, kdybychom to přepočetli na procenta,
nebudu to teďka dělat na kalkulačce, jo, je to poměrně asi výrazný nárůst a způsobuje to pravděpodobně ten problém. Takže nejenom ta rezidua, která tady vlastně vidím, ale i spojení vlastně s tím empirickým grafem nám může pomoct poznat, kde je ten problém, kde je ten protichůdný efekt, co nám vlastně nabourává ty vlastnosti té reziduální složky. Takže já vás poprosím, aby jsme si tyto tři exogenní šoky vložili do našeho modelu. Já to tedy zavřu, vyrobíme si časovou řadu series IMP rovná se 0. Tak, tady někde máme, jo, kde? Zde. Čímž jsem si ale předpokládám, jasně, tím jsem si přepsal ty impulzy z minulého týdne, které jsem tu měl uložené, jo. Já mám naštěstí na papíře poznamenáno, kde ty impulzy byly pro tu sezóně očištěnou časovou řadu. Tohle se vám může v budoucnu stát taky, a pokud to nemáte, ty impulzy někde poznamenané, nebo nemáte ten projekt uložený, jako ho máme uložený my, tak si se může stát, že si vymažete práci, nad kterou jste strávili ne hodiny, ne desítky hodin, ale prostě týdny nebo měsíce. A pak je to opravdu na vytrhání si vlasů, jo? Mě to ale nevadí, já to naštěstí tamhle uložený někde mám, tak si tam ty impulzy vložím. Jestli si vybavujete, tak vlastně tady všechna ta rezidua, která vlastně se nás týkají, tak jsou tady vlastně nahoře, takže bychom měli vložit záporný jednotkový impuls. Takže já si tady odemknu edit plus minus, už to jde, co jsme si říkali, 2008 leden minus jednička, 2012 leden, tady, minus jednička a 2013 leden, minus jednička, jo? Takže takhle jsem to sem navkládal, zkusím prosím teďka ty impulzy dát do toho modelu, tady je View Estimation Output, jo, toto je model, takže sem se ještě přidává IMP, jo, přidává se sem ten impuls, ta proměnná impuls, když klikneme na OK, tak uvidíme, že ta proměnná impuls je statisticky významná, což vlastně svědčí o tom, že by měly být minimálně jakoby správně, jo, na správných pozicích vloženy ty impulzy a že to tomu modelu pomáhá. Co se týče, prosím vás, nějakého hodnocení, já jsem si před chvílí uložil ta informační kritéria toho předchozího modelu, jo, CTRL-C, CTRL-V, udívejte se, jo. Já jsem udělal co? My jsme vyrobili časovou řadu nějakých jednotkových šoků, jo? Takže další proměnou a vložili jsme to do toho modelu. A co dělají informační kritéria? Fungují na podobném principu jako korigované, očištěné R na druhou, adjusted R square, jo? Penalizují statistika za použití něčeho navíc. Něčeho zbytečného, něčeho nevýznamného, něčeho, co pro ten model nemá smysl, co ten model, jo, spíš třeba poškodí. No a řekli jsme si, že čím jsou informační kritéria nižší, tím je to lepší, jo. No a mě klesla hodnota, nebo hodnoty těch penalizačních informačních kritérií. Což by mělo jakoby svědčit o tom, že se nacházíme na dobré cestě, jo.
Když se podíváte na výsledek tady testu normality, Jarvis-Beera testu normality, tak ta statistika Jarvis-Beera se najednou nachází na hodnotě 5,68 a o kousek tady překračujeme 5% hladinu významnosti v rámci teda té P hodnoty. Toto je normální rozdělení a máme tedy normálně rozdělená rezidua. Ještě se podíváme, jak moc to zahejbalo s těma ostatníma hodnotícíma statistikama. Takže tady například Lukeboxovy Q testy. Podívejte se třeba, jak to i pomohlo a těm Q testům. Tady byl problém, jo, v tom předchozím vlastně případě byli jsme jakože na vážkách, jestli tam ta závislost je nebo není. Teď už vidíte, že tady prostě není, jo, takže to je dobrý, s tím jsem spokojený. Co se týče Broush Godfreyova testu sériové závislosti, Serial Correlation LM test, tak ten je na tom spoždění 2, jo, který vlastně je tam defaultně nastaven, tak máme skoro 20% hladinu významnosti, což je lepší než v předchozím případě, takže není zde sériová závislost, jo, v rámci tady toho modelu. A ještě teda doufám, že jsem nepoškodil view reziduální diagnostika heteroskedasticitu, jo? Respektive ne heteroskedasticitu, ale že jsem nepoškodil homoskedasticitu. Nepoškodil, jo? Je to v pořádku, takže já si myslím, že můžeme si tento model ještě teda podívat na rezidua, to je jako jedna věc, kterou fakt jako můžem zobrazit si ta rezidua, abyste viděli, jo, že tam, kde jsme vlastně, tam, kde jsme řešili ten problém, tak se nám položily ty empirické hodnoty rovny těm vyrovnaným, pak nám to se nepřeneslo do té reziduální složky, a teda toto jsou normálně rozdělená rezidua, nekorelovaná, homoskedastická, pravděpodobně i s nulovou střední hodnotou, jo? Takže s tímto bychom byli spokojeni, jak říkám, trvalo to relativně dlouho najít tu pozici těch impulzů, není to úplně jednoduché, no a my se podíváme, jaký bude případně rozdíl v predikcích jo, mezi vlastně modelem, který jsme udělali rychle, mezi modelem, který teda trval dlouho a co se týče diagnostiky, tak je víceméně bezvadný. Jo? Takže uložíme si i tento druhý model, aby se to dalo nějakým způsobem srovnat. View estimation output, tady si dáme name. No a bude to teda Sarima a teď je tady teda 1, 0, 0, jo? Pak tady bude 1, 1, 0 a pak tady bude ještě IMP jako impuls. OK, zavřít. Tak, tady máme dva modely, to kde jsou ty tři tečky, tak to je ten model s tím impulzem. Jestli si vzpomínáte z minulého týdne, tak my jsme vlastně končili, respektive ta časová řada indexu spotřebitelských cen, kterou tady vlastně máme, tady to je i vidět, jo, tak končíme lednem roku 2015 a ten únor 2015 až leden 2016, to už jsou vlastně prázdné, ty buňky, které slouží pro tu predikci. Jo? My jsme se dohodli, že tu časovou řadu budeme predikovat na jeden rok, takže já si tady vedle sebe otevřu ty dva uložené modely, takže tady bude ten první, který jsme měli, a pak je tady ten druhý, ten jakože lepší. Jo? Tak a můžeme se na to, takhle to dám přesně vedle sebe a můžeme se na to podívat. Takže v prvním modelu klikám na forecast a bude to teda, nebudeme predikovat reference, budeme predikovat indexy spotřebitelských cen F a já sem zase dám jedničku, jo, ISC forecast 1. Pak tady máme volitelné standardní chyby 1
A budeme predikovat pouze období 2015 M02 únor až 2016 leden, jo? Pak to uděláme úplně stejně u tohle druhého modelu, kde teda máme navíc tu proměnou IMP. Tak schválně, já se na to kouknu, dáme si OK. Tohle není úplně špatné, jo? Když se podíváte, jak to vypadá, tak pracuje ten sezónní autoregresní parametr, jo? Ta čára není rovná, ona je zvlněná a to zvlnění vlastně tam vytváří ta sezónní autoregrese, protože nějaký měsíc, jo, třeba tady, já nevím, říjen, listopad, červenec, nevím, který prostě, jo, je nějakým způsobem závislej na měsíci, stejném měsíci předchozího roku a ono se to tam přeneslo, jo. Takže tady je nějakým způsobem patrný nějaký teda vývoj, bude lepší, když si to potom srovnáme v rámci nějakého lepšího obrázku. To samé provedeme zde v rámci těch impulzů. Takže dám si tady forecast, budeme predikovat indexy spotřebitelských cen, ISC forecast 2. Standardní chyby se také pojmenujou s dvojkou. A predikovaná časová řada je 2015 M02 únor až 2016 tedy leden, jo? OK. Tak. No, asi úplně nejlepší pozici, pohled máte vy. Příliš významný rozdíl tady nevidím. Já se například zkusím podívat tady na poslední hodnotu 123,1 a tady máme hodnotu 123,1. Tady je třeba, co je to, 10. měsíc říjen, 123,2. Tady máme říjen 123,2. Vypadá to, že pokud zaokrouhlíme na jedno desetinné místo, tady to je červenec 123,4, tady to je 123,3. Samozřejmě nemůže to být, jo? Nemůže to být nikdy úplně stejné. Záleží samozřejmě, k čemu jakoby ten výsledek potřebujeme. Já vám můžu ukázat ty hodnoty, jo? Ta čísla. Není to stejné, liší se to, ale bude se to lišit opravdu minimálně, jo? Pojďme se ještě kouknout předtím, než vám to napojím na stejné obrázky, kde je ta predikce. Indexy spotřebitelských cen, forecast 1, forecast 2, pravé tlačítko myši, open S group a já tady sjedu, podívejte se, jo, tady je ta predikce. Naprostá většina těch hodnot, když se zaokrouhlí na jedno desetinné místo, což vlastně je i situace, která se publikuje, jo, vy když děláte makroekonomickou předpověď a predikujete třeba jako statistický úřad nebo centrální banka nebo nějaká jiná instituce, auditorská firma, jo, a tak dále, když se dělá výhled cenové hladiny úrovně spotřebitelských cen, tak vzhledem k tomu, že to je prostě opravdu poměrně hrubý makroekonomický odhad, tak se publikuje na jedno desetinné místo. Jo? A když se podíváte, tak tady 123,12 prakticky, jo? Bude 123,1 a ty rozdíly na těch druhých, třetích, čtvrtých, desetinných místech prakticky v žádné společnosti, v žádných analýzách víceméně nikoho jako nezajímají. Takže zrovna v tomto případě, kdy jsme měli model jeden, který jsme byli schopni, já nevím, vybudovat za 10 minut, a pak model, který se budoval hodiny a přemýšlel nad tím 20 lidí, jo, tak prakticky není rozdíl v těch výsledcích, jo. Ale samozřejmě můžou být případy, kdy ty rozdíly jsou výraznější a pak to může opravdu ovlivňovat ledascos, jo, ovlivňovat budoucnost,
protože vy vydáte nějaké, ne rozhodnutí, nějakou vizi, nějakou predikci, nějakou předpověď, která bude vyloženě prostě matematicky špatně a může to způsobit dost jako dalekosáhlý problém, jo? A to není tenhle ten případ, ale může být, jo? Tak ještě teda zcela na závěr, zase si tady ukážeme, jak bychom si to mohli, ano, chci smazat, yes, když bychom si tady zobrazili indexy spotřebitelských cen, předpověď 1, indexy spotřebitelských cen, pak tady si dáme k tomu, jo, vlastně dolní a horní nemáme, jo, tak můžeme ještě, pokud budete chtít, series, no, a teďka teda dolní 1,1, jo, rovná se indexy spotřebitelských cen, forecast 1 minus 1,96 krát, a bude to standard error 1, jo. Já jsem si tady omylem nechal, jo, standard error 1, standard error 2 z minulého týdne, takže já jsem si je teďka přepsal. Jo, přepsal jsem je tím výpočtem, ale jak říkám, mě to zase nevadí, protože to cvičení máme za sebou, další rok si to vypočtu znova, hlavně to mám ještě uložené na flash disku, takže je to krát standard error 1, enter, trošku to zmenším, aby to tady bylo vidět, series, horní 1,1 rovná se indexy spotřebitelských cen, forecast 1 plus 1,96 krát standard error 1. Tak, to je teda, to jsou teda jedny a pak ještě series. Dolní 2,2 rovná se indexy spotřebitelských cen, forecast 2 minus 1,96 krát standard error 2 teda. A poslední, co bude series, horní 2,2 rovná se indexy spotřebitelských cen forecast 2 plus 1,96 krát standard error 2. Tak, vidíte, že už to začíná být hodně, hodně nepřehledný, takže až tohle dnešní cvičení skončí, tak já dám zavřít a dám neukládat, abych si tím zbytečně něco někde neskazil, nesmazal, jo? Není dobrý ukazovat mnoho, mnoho věcí v rámci jednoho okna. Tak, nicméně, teďka teda můžete si vyzkoušet indexy spotřebitelských cen forecast 1, indexy spotřebitelských cen. Dolní 1,1, horní 1,1, pravé tlačítko myši, otevřít S-group, dáme si view, dáme si graf, dáme si OK a graf rovnou zmrazím, freeze, OK a zmrazený obrázek prosím si tady někde nechte, jo? Tidelands jsem si ho odtáhnul stranou. Protože já ještě teďka vyberu indexy spotřebitelských cen forecast 2, indexy spotřebitelských cen, dolní 2,2, horní 2,2 a zobrazím ten samý, jo? A to budou vlastně ty dvě predikce, co jste teďka viděli, jak vypadají, že jsou skoro stejné. Takže ISCF 2, ISC, horní, kde máme dolní 2,2, horní 2,2, pravé tlačítko, otevřít, jako skupina dáme si view, dáme si graf, dáme si OK a dáme si freeze, ano, graf je zmrazen. Tak a teď akorát, abych tady, tohle zavřu, tak to jsem přesně udělal špatně, takže kde je index spotřebitelských cen, tady jeden, kde mám ten druhej, tady. A tenhle ten byl první a tenhle ten byl druhej, jo. Naštěstí z té legendy se to dá ještě trochu poznat. Tak, já to takhle jenom dám na stejnou, na přibližně stejnou velikost. Samozřejmě, kdybychom si s tím chtěli pohrát, tak jak se hraje s těma obrázkama, víte.
Jo, jakým způsobem si upravit barvy, dát sem nějakou tu čáru toho prahu predikce, úprava legendy a tak, jo. Každopádně tady vidíte, to je ten první model, který byl hotový hned. Tady je druhý model, který trval strašně dlouho, jo, takže v tomhle případě není rozdíl a oba dva jsou v pořádku, i když ten druhý samozřejmě má nižší hodnoty informačních kritérií, takže kdyby jako se vás někdo ptal, jako který je po statistické stránce lepší, tak samozřejmě ten druhý, jo, protože má nižší hodnoty informačních kritérií, ale neprodukuje žádné zázraky navíc, jo? Takže zase se dostáváme k tomu moudru, které řekl kdysi dávno George Edward Pelham Box, že všechny modely jsou špatné, jo? Ale některé mohou být užitečné. Tak, možná jste si všimli, že něco zmizelo, já jsem zavřel to okno s těma indexama spotřebitelských cen, už je nechci vidět, a zkusíme si potrénovat, jo, to, co jsme se naučili. Možná si vzpomínáte, že jsme tady měli na začátku semestru průměrnou mzdu. Tady vlastně ta časová řada PRMZDA, průměrná hrubá měsíční mzda. A my jsme si na ní krásně ukazovali ten deterministický model sezónnosti a trendu, přičemž jsme využili jakéhosi polynomu, měli jsme tam ten trend na druhou, trend na třetí a sezónní umělé nulojednotkové proměnné. Měli jsme problém s autokorelací, jo? Myslím si, že jsme zjistili, že máme normálně rozdělená rezidua, v modelu není heteroskedasticita, ale bojovali jsme s autokorelací té nesystematické složky, jo? A tady právě se vracím k tomu, že jsme si nějakým způsobem, jestli mě na to někdo vlastně z vás ptal, jestli by nebylo možné rozšířit ten model nějakou třeba autoregresní složku, jo? Nebo nějakou ARMA nebo ARIMA komponentu. Samozřejmě, že ano, jo? Ta časová řada byla pravděpodobně vygenerována nejenom pomocí nějakého deterministického trendu, ale i pomocí stochastického trendu. No a ten je potřeba nějakým způsobem vysvětlit, jo? Objasnit. Takže já vás poprosím, my určitě tušíme, že tato časová řada je nestacionární. My jsme si minulý týden říkali, že teda ty ADF testy, rozšířené Dickey-Fullerovy testy, nejsou designovány na sezónní data, protože s nima mají problém. Hege testy, Hilleberg, Engel, Granger a Yo, které vlastně byly původně odvozeny na čtvrtletní časovou řadu, to je tahle. No, to by se ostatně dalo ukázat, nejsou vyloženě v silabu teda tohle předmětu. Já vám ukážu ty ADF testy, povíme si o tom, jestli to vychází dobře nebo špatně, když vám tady dám View Unit Root Test a dám si tady standard. I když vím, že ta časová řada je sezónní, jo, tak zkusíme se podívat na ty jednotlivé výsledky. Podívejte se, jo. On jakoby ten ADF test se relativně snaží, jo. Vidíte, že tady máme čtyři diferencované zpožděné hodnoty. To je vlastně to rozšíření, to augmented, jo, jak vlastně máme naprogramováno v rámci tohoto algoritmu. Nulová hypotéza tvrdí, že časová řada je nestacionární, ta se nezamítá. Aby byla nestacionární, tak koeficient rho by musel být roven nule, což není, on je kladnej a významný, jo, takže tenhle model třeba jako selhal, co se týče, to trošku takhle zmenším a dám do prostředka, co se týče těch dalších, unit root test, standard unit root, dáme si tady konstantu, OK, tak tady, kde je víc, aby to bylo nějak rozumně vidět, tak to.
konstanta je zcela tady dole, je významná, jo. Nulová hypotéza zamítnuta není, což znamená nestacionarita. A podívejte se, jo, tady je to záporný, minus něco, ale na 5% hladině významnosti je ten koeficient rho statisticky nevýznamný, takže roven nule. Takže na základě tohle modelu byste mohli víceméně říci, že ta časová řada průměrné mzdy je nestacionární, jo? A dokonce si s tím i relativně dobře poradil ten ADF model. Tady jsou ty 4 zpožděné hodnoty, jo, které vlastně pomohly odstranit autokorelaci tady toho modelu a vlastně můžeme brát tyto výsledky v potaz, jo? Takže OK, klidně bychom mohli říct, že ta časová řada teda je nestacionární. Já se ještě podívám na ten poslední, co tady máme. Tak deterministický trend a konstanta významné jsou, jo? Významné jsou. Tady máme nějaká ta, podívejte, jo, jak to sem sype automaticky minus 1 až minus 6, jo, protože to bojuje s tou autokorelací. Nicméně tady vidím asi rozpol v poskytnutých informacích. Nulová hypotéza se nezamítla, koeficient rho by měl být roven 0. On je záporný a statisticky významný, takže tyhle ty dvě informace si jdou proti sobě, jo? Takže ten model s tou konstantou, jakože říká něco, co bychom mohli v úvahu brát. Já se jenom podívám, jestli tady, když si dám difference, test for unit root inference difference, jo, klasické nesezónní difference a ten první model, tady mě vlastně nezajímá vůbec nic pod tím, jenom mě zajímá u toho prvního modelu known ta p hodnota nahoře, která svědčí o stále teda nestacionaritě a koeficient rho je roven 0, což je nestacionarita, jo? Je statisticky nevýznamný, takže tady by to znamenalo, že po první referenci by časová řada stále tedy byla nestacionární, co se týče tady nějakého dalšího typu modelu, konstanta. Tak, tady to začíná být zajímavější, protože konstanta významná je, koeficient rho je záporný, nulová hypotéza se zamítá, takže na základě tady modelu s konstantou bychom mohli říct, že po první diferenci máme stacionaritu, jo, takže vlastně v rámci té nesezónní analýzy by se jednalo o nesezónní integraci řádu 1. Já se ještě podívám na unit root test, standard, trend a konstanta, OK. Tak trend není významný, jo, vidíte, takže já to takhle jenom posunu výš, trend významný není. Kdyby byl, jo, tak ty informace jsou stejné jako u toho předchozího modelu, nulová hypotéza je zamítnuta, koeficient rho je záporný a významný, jo, ale tento model je přeparametrizovaný, ten trend tam nepatří, s tou konstantou je to dostačující. Takže máme nějakou představu, zkusíme ji teda použít, jo. Když byste se podívali, toto je ta časová řada, graf OK, kterou jsme tady teďka jakým způsobem zhodnotili. Když si dám view, dám si korelogram, tak korelogram of level, neměli bychom toho tady asi příliš mnoho vidět, jo? Tady z toho nic jako nepoznáme, jo? Když bychom se podívali na korelogram diferencí, tak by se snad mělo něco začít vytvářet, jo? Takže zkusme, prosím, dám si tady co? View, korelogram, korelogram of first difference, OK. Tak, tady to bude asi trošku složitější, jo? Je to čtvrtletní časová řada, takže měli bychom se snažit
samozřejmě zahledět na pozorování, které jsou na čtvrté pozici, osmé pozici, dvanácté pozici, šestnácté pozici a tak dále, jo. Ta struktura tady bude složitější, proto jsem úmyslně ty průměrné mzdy dal až po těch indexech spotřebitelských cen, kde to bylo víceméně jasné, jo. Musíme si uvědomit, že tady budou pravděpodobně nějaké sezónní autoregrese. Jo, proč? Protože když si vlastně odmyslím, jo, podívejte se, já mám špatnou barvu papíru, jo, ale prostě kdybych se zaměřil jenom na tenhle ten sloupec a to ostatní, jo, takhle mezi tím jakože neviděl, tak vidíte, že jsou vysoké, nějak teda klesají. Není to úplně rychlé, není to vyloženě exponenciální pokles, ale klesaj. Tady ten jeden sloupeček na té čtvrté pozici je statisticky významně odlišný od nuly. Jo? To, co je tady předtím, to mě zatím nezajímá. Já se nejdřív pokusím vyřešit tu sezónnost. A až vyřeším tu sezónnost, tak se podívám na tu nesezónní část. Jo? Takže nějaká teda jakoby informace o sezónních autoregresí by teda tady měla být, takže zkusíme, jo? Zkusíme si nastřelit úplně první model a já teda to udělám takhle, dám si tady quick estimate equation. Co to teda je? Difference závorka prmzda, jo? Průměrná hrubá měsíční mzda, difference prmzda. A bylo to SAR, sezónní autoregrese, a protože to je teda čtvrtletní časová řada, tak to napíšu takhle. Jo, samozřejmě můžete zkusit vložit konstantu, jestli to něco udělá nebo ne. Já jsem, jestli jste si všimli v rychlosti, tak už jsem přepnul options na ty obecné nejmenší čtverce. Dáme OK, podíváme se, jak to dopadne, jo? Že OK, a tady je nějaký teda prvotní odhad. Ta konstanta je asi blbost. Jo, asi to nebude mít proto význam, tak já ji dám rovnou pryč, OK, a vypadá to teda takhle. Tak, všimněte si, prosím vás, jo, ten sezónní autoregresní parametr velké fi je prakticky jedna, jo, respektive je trochu ještě větší než jedna, což je tak trochu chyba, protože vlastně, co to znamená, já jsem tím jedním velkým fíčkem nevysvětlil všechno. Je tam něco navíc, co se mě snaží nacpat do toho fíčka, až mi ho to prakticky překlí, jo. Vidíte, že Darwin-Watson 2,57 je relativně už trošku vyšší než dvojka, že asi to nebude úplně zatím ono, jo? Já vám jenom ukážu teďka, když se podíváte na tlačítko View, reziduální diagnostika, korelogram, podívejte se, jo? Ono tam něco zbylo v rámci té nesezónní složky, jo? No a teď je otázka, co to je. Tady je významný sloupeček, tady je významný sloupeček. Představte si, že tenhle ten je překlopený doleva, tenhle ten je taky překlopený doleva, tak tady můžu vidět exponenciální pokles, tady bych pak mohl vidět exponenciální pokles, jo. Zkusíme si schválně vložit nesezónní parametr MA1, jo, klouzavé průměry. Jakože tady vidím tu závislost, tady vidím jeden statisticky významný sloupeček, tak to zkusíme, jo, rozšířit. Zkuste si dát estimate MA1, jo. A takhle se vlastně postupuje v rámci toho hledání, jo. Teď vidíte, už to začíná být dobře. Už jsme ukrojili
něco z toho velkého Phi 1, jo, toho sezónního autoregresního parametru. Něco se nám přelilo do těch obyčejných klouzavých průměrů. Darwin Watson 1,86-87, jo, podíváme se schválně, jak vypadá korelační struktura, co jsme vysvětlili a co jsme nevysvětlili, jo, takže tlačítko View, reziduální diagnostika, korelogram Q, statistiky, OK. Tak, je to čtvrtletní časová řada, to znamená, samozřejmě zajímá mě to, co se děje v rámci toho prvního roku, a pak mě zajímá to, co se děje vždycky na čtvrté, osmé, dvanácté a tak dále hodnotě, protože tak nejlépe poznám, jo, ty vazby mezi těma jednotlivýma stejnýma kvartálama, ale obrok, jo. Tak tady žádný problém už jako nevidíte, jo. Tady to nevypadá vůbec jako špatně. Co se týče nějaké tady další diagnostiky, to znamená testu sériové závislosti, tady Brouše a Godfreye, OK, tak zde by to mohlo být naprosto v pořádku, 90% P hodnota, není zde autokorelace, podíváme se na heteroskedasticitu, podíváme se pak na normalitu a podíváme se samozřejmě i na to, jak ta rezidua vypadá, jo, a co jsme vlastně tím modelem vysvětlili. Takže heteroskedasticita v pořádku, jsem zvědavý na histogram, dáme si View, reziduální diagnostika, test normality. To není úplně špatné, jo, protože je tu nějaká, tady nějaká jedna, nebo ne jedna, možná je i jedna, jo, protože vlastně tady máme četnost, jo, frekvenci, nebo nějaká jedna hodnota minus 1200, pak kdyby se toto proložilo nějakou funkcí, tak už bychom tu normalitu možná dali, vidíte, že tady nemám úplnou nulu, na konci je čtyřka, ta statistika Jacques-Bera není úplně vysoká, jo? takže špatné to vyloženě není, já se ještě podívám na View, Actual Fitted Residual a Graph. Je dost možné, že to je tady toto, jo, tady vlastně ten první kvartál roku 2009. No a víte, co to je? Je to průměrná mzda v roce 2008, na konci roku 2008 udeřila ekonomická krize, finanční krize. HDP v celém světě pokleslo a zároveň se začaly i snižovat mzdy výrazněji v soukromém sektoru, méně výrazně pak v sektoru veřejném, ale ten propad tu patrný je. No a tady vlastně ten propad je vidět v těch reziduích, jo, a je dost možné, že, nebo je to asi i určité, že to je ta jedna hodnota minus, jo, nějakých 1123, kterou jste viděli v tom grafu, v tom histogramu, takže můžeme se zkusit pak na tuto hodnotu nějakým způsobem zaměřit, jo. No, každopádně teda jediný co, tak nefunguje ta normalita, můžeme zase schválně vyzkoušet víc těch modelů, tenhle ten byl hotový poměrně jako rychle, tak si ho uložíme, jo, já si tady tohleto minimalizuju, dám si View, dám si Estimation Output, dám si tady Name a pojmenujem to jak Sarima, a teďka co to bylo, byly tam autoregrese, že jo, sezónní autoregrese, pak bylo 0 a 0 a teďka tam je 0, 1, 1, protože tam je jedna nesezónní diference a jeden klouzavý průměr řádu 1, jo? Takže takhle to zatím necháme, takhle to uložím, OK.
máme uložíno zde a popřemýšlíme, jak by se s tím dalo pracovat. Ještě než na tím začnu přemýšlet, tak si tady překopíruju Akaikeho Schwarze a Hanan Kvina do nějakého tady zase dokumentu. Jo, takže tohle je první nástřel nějakého modelu, od kterého se zkusíme odrazit. Tak, vidíte, že jsem to tady pozavíral, zkusíme si tady nad tím nějakým způsobem zapřemýšlet. Samozřejmě můžete se vydat cestou jednotkových impulzů, určitě doporučuji v rámci tréninku, jo? Kdybyste si v rámci tréninku doma zkusili poradit třeba pomocí nějakého toho exogenního šoku s tou hospodářskou krizí. Jo, jak tam bylo, jak tam byla ta hodnota toho rezidua dolů, jednou by se nějaký kladný jednotkový impuls. Můžete to zkusit, jo, co se stane. Já zkusím jinou věc teďka, protože jedná se o peníze, jo, průměrné mzdy, prachy, obecně cokoliv se týká nějak mest a peněz, se velmi často modeluje v logaritmech. Využívá se logaritmická transformace, ono ostatně u těch indexů spotřebitelských cen, tam také jsme v nějakém jednom případě pracovali s těmi logaritmy. Co kdyby jsme si tady zkusili sestavit model Quick Estimate Equation? Tak, tady jsme měli diferenci závorka, průměrná hrubá měsíční mzda. Jo, takhle to bylo. Co kdyby jsme zkusili ještě diferencovat logaritmy té průměrné hrubé měsíční mzdy. Jo? Třeba ta logaritmická transformace s tím, s tou odlehlou, s tou krizí, jo? S tou jednou odlehlou hodnotou trošku zamává a už to nebude takový problém pro ten model. A následně predikce diferencí logaritmu a následné odlogaritmování a oddiferencování už je business softwaru, jo, takže nás to nemusí nějak extra trápit. Takže domluvili jsme se, že jsme tam využívali teda sezónní autoregrese, byla tady čtyřka, protože vlastně to je čtvrtletní časová řada a klouzavý průměr, jo, obyčejný nesezónní klouzavý průměr. Zkuste si dát OK, abychom to vypočetli a já tady posunu tu tabulku někam sem dopředu a vidíte, na co jsem zapomněl, jsem překliknout si v rámci tady toho tlačítka Options z maximum likelihood, jo, na ty čtverce. Vždycky musí vás to, prosím vás, napadnout, jo, vždycky, když tady uvidíte to sigma square, tak prostě nad tím zapřemýšlím a řeknu si, hele, já vlastně jsem tohle nikdy neviděl, nepoužívám to, jo, tak to nebudeme používat ani my, protože je to trošku jiný druh odhadu, nevěděli jsme, jak ten rozptyl sigma square interpretovat, popsat, zdůvodnit, co tam znamená a tak dále, jo? Takže necháme si krásně svoje nejmenší čtverce, vidíte, že ten sezónní autoregresní parametr ještě trošku klesl na hodnotu 0,93, pracuje tady i ten, i ta teta u těch klouzavých průměrů. Zaměřte pozornost, prosím vás, na ta kritéria, jo? Já samozřejmě chápu, že teď se nacházíme v logaritmickém měřítku, jo? Takže už samotné toto musí něco znamenat, ale to platí vždycky, jo? Platí vždycky, že jakmile jsou nižší hodnoty informačních kritérií, když modeluju jednu a tutéž časovou řadu, jo, prostě jsou to průměrné mzdy a průměrné mzdy. A to, že s tím nějakým způsobem pracuju, přidávám proměnné, ubírám proměnné, jo, transformuju a tak dále, to je jedno, modelujou se ty peníze, jo, ty peníze. A tady jsou prostě nižší hodnoty informačních kritérií a to o dost.
Tak mě by zajímalo, jestli to o něčem jako svědčí, jestli to náhodou něčemu pomůže, jo? Takže první, co si tady zobrazím, je view, reziduální diagnostika a podívám se na tu normalitu, jo? Vidíte, že tahle jedna malá drobná v vozovkách hloupost, že jsme převedli ty peníze, ty mzdy, do logaritmů, tak nás přehoupla do normality, jo? Máme na základě Jacques-Vera testového kritéria normální rozdělení a proto možná taky i, nejenom proto, jo, i kvůli těm logaritmům, ale prostě obecně klesla ta informační kritéria natolik, že bychom mohli tento model prostě vyhodnotit jako klidně i lepší a nedalo to práci, jo, znamenalo to pouze vyzkoušení té logaritmické transformace. Já vám tady ještě ukážu korelogram, aby jste mi věřili, že se tam nevytvořilo, jo? Není statisticky významný. To by byl problém, jo? Na čtvrtém zpoždění u čtvrtletní časové řady statisticky významný sloupec by byl problém, jo? A on není. Není statisticky významný, zde není korelace, takže je to v pořádku. Co se týče tady toho testu sériové závislosti, jak vidíte 60%, což je v pořádku. A poslední, co by nás tak mohlo ještě případně mrzet, by byla přítomnost heteroskerasticity, ale ona tady není, jo? Takže já bych si asi zobrazil ten průběh, co jsme naším modelem vysvětlili, dejte si view, dejte si actual fitted residual a zobrazíme si to v grafu. Vidíte, že on tady ten rok 2009 jakože zůstal, jo? To je on, ale už to není tak odlehlé. Vzhledem k tomu ta logaritmická transformace samozřejmě způsobila, že někde, kde byly, jo, odchylky nějaké, tak po převedení do toho logaritmického měřítka jsou jiné. Každopádně toto je teď všemi testy vyhodnoceno jako prostě nesystematická řada té nesystematické vlastně té reziduální složky a je to v pořádku, mělo by to být v pořádku, jo? Nekorelované, homoskerastické, normálně rozdělené, pravděpodobně i s nulovou střední hodnotou. Tak já si to uložím jako druhý model, nějak vhodně view estimation output a takhle to minimalizuju, nějak vhodně to tady pojmenuju. Samozřejmě je potřeba, aby to bylo nějak poznat. Já dám Sarima podtržítko, bude to 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, takhle, podtržítko log, jakože to je v logaritmech a vidíte, že ono to se sem sice jako nevejde, ale aspoň se mi tady objeví ty tři tečky, jo, takže to vidím, že to byl model 1 a model 2. Tak, no a my si samozřejmě teďka zkoušíme udělat ty predikce, protože tu máme model první, model druhý, navíc s různými vlastnostmi a s různými informačními kritérii. Tak já si to tady takhle rozkliknu vedle sebe a ještě předtím vlastně, co je potřeba udělat, je potřeba rozšířit tu časovou řadu, respektive ten pracovní sešit, jo? Nakolik budeme predikovat? Napredikujem si nějaké třeba 2 roky, jo? Já neříkám, že to je správně, máme tady jenom 72 pozorování, jestli se nepletu, takže predikce 2 let, to bude 8 pozorování, ale dobře, aby bylo něco vidět, tak si to vyzkoušíme, jo? V rámci tady toho pracovního okna poklepu na 72 pozorování a nastavím tady konec end date 2014, čtvrtý kvartál, jo? Dáme si OK, ono vám to řekne, že přidáme 8 pozorování, yes, já chci pokračovat.
Tak, já jsem zpátky v těch modelech a vzhledem k tomu, že jsme nepoužívali žádné jednotkové impulzy, tak nemusím nic doplňovat, žádnou predeterminovanou proměnou, nemusím přepočítávat, doplňovat o nějaká chybějící data, jo? Tak, jdeme na to, první model, takže tady bude forecast, a zase to pojmenujeme nějak jako průměrná mzda forecast 1, tady budeme mít co? Standard error, standardní chyby 1 a predikuje se jaký úsek 2013 Q1 až 2014 Q4, jo? První kvartál, druhý, třetí, čtvrtý roku 2013 a první kvartál, druhý, třetí, čtvrtý roku 2014. Tak, dobře. Takže tohle to bychom měli, dáme OK, uvidíme, jak to dopadne. Tak, tady je teda vidět první predikce, možná to není výrazné, já to pak samozřejmě napojím na ta empirická data a porovnáme si to vedle sebe a to samý udělám i tady u toho vlastně modelu číslo 2, aby to teď bylo srovnatelné, takže dáme forecast. Vidíte, jo, jak je to krásně výhodné, nechceme predikovat difference logaritmu, chceme tu průměrnou mzdu, takže prmzda forecast 2, standard error 2 a predikujeme jenom ty dva poslední roky, takže tady bude dvojka, tady bude standard error 2 a tady se píše 2013 kvartál první až 2014 kvartál čtvrtý. Tak, když dám OK, tak je možné, že ten druhý model, podívejte se, jo, tady je dolní mez, horní mez, tamhle stanoveno 32 tisíc, tady 31, je možné, že ten model s normálně rozdělenými reziduji predikuje o trošičku optimističtější hodnotu té predikce, jo? Ale samozřejmě to by bylo dobrý teďka, kdybychom se nějak zkusili srovnat. Já se tady jen tak orientačně podívám, jak se budeme tady nacházet. Tady je kolik? 25 998 a tady je 26 067 korun, jo? Takže opravdu tady nějaké rozdíly jsou, budou to pravděpodobně desítky korun, jo? Ale ono, když si to vezmete v globálu, v celé ekonomice, zvednout průměrné mzdy celému obyvatelstvu několik desítek korun, tak to ve finále jsou obrovské miliony rozdílu, jo? Když máme, já nevím, 6,5 milionu pracujících lidí, jo, nebo 6 milionů 800, já teď přesně nevím, kolik je to číslo, ale v rámci celé ekonomiky to může být rozdíl třeba i velký, jo? Tak to mezi sebou porovnáme. Já to teda celé zavřu a zase si tady v rychlosti zkusíme udělat nějaké vlastní dolní horní meze. Tady to snad bude relativně jednoduché, když napíšu series a teď teda bude dolní 1 rovná se, a co to je? Prmzda F1 minus 1.96 krát standard error 1. Jo, a můžu psát rovnou dál series horní 1 rovná se prmzda forecast 1 plus 1.96 krát standard error 1. Tak a teďka zase series dolní 2 rovná se prmzda F 2 a bude to minus 1.96 krát standard error 2. Tak a snad to dělám dobře, series horní 2 rovná se prmzda F2 plus 1.96 krát standard error 2. Tak, no a
Možná by bylo teďka dobrý zkusit si takovej tvrdý trénink, jestli se nám podaří dát to do jednoho obrázku, jo? Třeba to bude vypadat úplně strašně, já nevím, ale zkusit to prostě můžem, jo? Takže já si tady zkusím odevřít prmzda forecast 1, prmzda forecast 2, k tomu prmzda. Teďka dolní 1, dolní 2, horní 1, horní 2. Tak, pravé tlačítko Open S Group, dám si View, dám si Graph, dám si OK. Tak, no a vidíte, že prostě oni jsou trošku různý, možná i ty intervaly spolehlivosti, tak by bylo dobrý, kdyby jsme v tom udělali nějaký pořádek, jo. Já samozřejmě začnu tím, že si dám freeze, graf je zmrazen a už se s ním nic nestane. Tak, tady tu skupinu si zavřu, delete, zvětším si ten obrázek, samozřejmě vy, pokud máte k dispozici lepší rozlišení, tak je to mnohem víc v pohodě. Tak, a bylo by teďka asi potřeba, abychom tady to, co je empirická časová řada, tak dali nějakou neutrální barvou, třeba to dám takhle modrou, a predikce, která tady je prmzda F, to je tahle ta jedna, tak tu dám nějakou takhle výrazně červenou a potom tady tu oranžovou, oni jsou skoro stejný, tak já jí dám výrazně takhle zelenou, ale zkusím nastavit jí tenčí, jenom třeba takhle jeden bod a zároveň i tu červenou predikci nastavím taky tenčí, jenom takhle jeden bod, jo? A teďka jsou tady ty intervaly spolehlivosti, to znamená tady je dolní jedna, dolní dva, tyhle ty dva. Tak to by bylo asi úplně nejjednodušší, kdyby se buď to udělalo nějak čárkovaně, nebo nějakou opravdu tenkou příslušnou čárou, takže já si to tady udělám asi černě a slabě. Opravdu třeba jenom takhle tři čtvrtinky, to je teda dolní jedna a horní jedna si udělám taky černě a dám si to jenom tři čtvrtinky, aplikovat OK a ještě navíc nějakou jinou, no, když to udělám šedě, tak to bude asi hrozný, když to udělám hnědě, tak to asi taky nebude nic moc. Uvidíme, jo, zkusíme to zobrazit, jsem vybral nějakou hnědou, to jsem vybral taky hnědou, taky nějakou tenkou tři čtvrtinky, OK. Ono se to dá, myslím si, nějak přiblížit nedá takhle, jo. Když mám zmrazený ten obrázek, tak to nejde přiblížit. Každopádně vidíte teďka, že predikce jsou víceméně stejné, ale intervaly spolehlivosti by bylo možná dobrý, kdybych dal tady tu pod tím, tu predikci dal hnědě. Já to ještě vydržte vteřinu. To, co je červený predikce, tak já jí dám hnědou, ono to bude lépe vidět. A teďka ty intervaly spolehlivosti já dám červenou a červenou. Jo, teď to bude úplně krásný, paráda, jo, teď to bude krásně přehledný. Ta zelená a ta hnědá, jo, já bych tam zajel myší nejradši, jo, nemám zrovna tady žádné laserové ukazovátko, ale tady, když se podíváte úplně na špičku myši, tak tady je prostě zelená a hnědá a ty jsou víceméně stejný. Červená, to je prosím vás dolní dva, horní dva, to je ten druhý model, který jsme vlastně získali poté, co jsme měli ty logaritmy a měli jsme ty lepší diagnostické testy, jo. Takže tady přichází vlastně do úvahy
Další otázka, o které jsme vlastně ještě jakoby nehovořili, jo. Já mám kvalitní model, jo, ten s tou mezí dolní 2, horní 2, to je vlastně ten vylepšený model, kde jsme využili ty logaritmy, měli jsme krásně normovaná rezidua toho modelu. No a protože ten model je vlastně, jak bych to řekl teďka, abych se do toho nezamotal, protože ten model je jakože kvalitnější, lepší, tak se víc bojí. Jo, on má větší strach, protože je dobrý. Jo, já nevím, teď nechci, aby se třeba někdo urazil nebo něco, ale prostě představte si, já nevím, nějakou manekýnu nebo manekýna, to je úplně jedno, a teďka prostě člověk vypadá úplně dokonale, nebo si o toho osobě aspoň myslí, jako tady ten model, jo, a tak se o sebe jakože bojí, jo, má strach. Má strach něco udělat, aby to třeba neudělal špatně, jo? Aby si pak neřekli lidi, tyjo, ten udělal tady chybu, nebo jaký přešlap, nebo něco, jo? Tak ten vlastně dokonalý model, dokonalý, prostě perfektní model, se bojí předpovídat, kdežto ten model, který vlastně byl slabší, měl ta rezidua nenormální, tak vám poskytuje užší intervaly spolehlivosti. Jo? Dolní jedna, horní jedna, to jsou ty černý, jo? A vlastně ta predikce, ta střední hodnota predikce je víceméně jakoby stejná. Takže je to taková zajímavost, ani jsem nějak nepředpokládal, že k tomu tady dojdeme, ale když už jsme k tomu tady takhle došli, tak je samozřejmě mojí povinností nad tím tady jakoby zapřemýšlet a minimálně nějaký názor vám k tomu říci. Kdybyste měli samozřejmě nějaké třeba vlastní vysvětlení, proč tomu tak je, samozřejmě je tam ten přepočet z těch logaritmů, jo, modeluje se to na logaritmech, pak se to přepočítává a tak dále, to s tím také jakoby může mít souvislost, nicméně výsledek je tento, jo, výsledek je tento a závěrem je, že ten model, který jsme jakoby se snažili zlepšit po té diagnostické stránce, tak vlastně vidíme tady jako opatrnější model, který vám rozšiřuje intervaly spolehlivosti, čímž vlastně vám dává větší míru nejistoty, jo? Protože vy máte 95% pravděpodobnost, jo, že ta střední hodnota, nebo že ta prostě hodnota té predikce se bude nacházet v tom intervalu, jo? 95% jistotu, že budete v tom intervalu, to je vlastně ta významnost, ta síla tady toho intervalu spolehlivosti. Takže asi takto, no. Tak neukázali jsme si toho úplně zrovna málo, bylo to docela dost a ta problematika těch modelů Sarima je mnohem, mnohem komplikovanější, jo? Mohli bychom si tady ukazovat mnohem složitější případy. Já sám jsem v životě namodeloval desítky, stovky možná časových řad, které jsem na něco potřeboval, na něco použil a samozřejmě kolikrát se stalo, že to byla hračka, bylo to hotové hned, ale když jsem něco potřeboval opravdu precizně a dobře, aby to vycházelo, tak jsem s tím měl velmi často problém, jo, takže je to různé, ty záležitosti se nedají předem nějakým způsobem očekávat, jo, to je taky důvod, proč prostě se nedá nějakým způsobem člověku říct, hele, potřebuju tady časovou řadu, najdeme na to model, máš na to 10 minut. On na to, ten člověk prostě může za těch 10 minut ten model najít, a nebo to může trvat prostě opravdu jako fakt hodiny nebo dny a někdy se to nalézt nepodaří vůbec. Jak ten dnešní 9. vlastně seminář ukončit? Asi tak, že já jsem vám tady ještě zobrazil obrázky, zase, které si známe, už jsme viděli. Tady je ten oxid uhličitý, ta měsíční časová řada, kterou byste si mohli zkusit potrénovat sami v rámci nějakého tréninku doma, kdybyste chtěli. Já vám rovnou řeknu, že ta časová řada
ta časová řada se namodeluje velice snadno, jo? Tady ten oxid uhličitý je poměrně jednoduchý, stejně jako se nám podařil najít krásný ten deterministický model, jo, s tím trendem a deterministickou sezónností, tak úplně jednoduše najdete krásný sezónní model Sarima. A to dokonce, když jsem se díval do svých taháků, tak bez logaritmů a bez impulzů. Jo, bez jakéhokoliv jednotkového exogenního šoku, bez logaritmické transformace najdete nádherný model poměrně snadno, takže pokud vám zbyde prostě pár minut, opravdu 10-15 minut na to si to odevřít, pohrát si s tím, udělat si předpověď a tak dále, tak si s tím můžete zablbnout. A zároveň tady ještě druhý domácí produkt, což je poměrně ostře sledovaný makroekonomický ukazatel. No a když se na něj podíváte, tak vypadá tak trošku podobně jako ta průměrná hrubá měsíční mzda. Je tady krásně vidět i to hospodářské oslabení po roce 2008. No a kdo by tak nějak chtěl se potrápit trošku víc, tak si může zkusit nalézt klasický jednorozměrný model Sarima na tuhletu sezónní časovou řadu. Upřímně řečeno, já jsem si s našimi kolegy v minulosti s tím lámal hlavu několikrát, nějaké modely byly jakože akceptovatelné, ale nějakému opravdu zajímavému, pořádnému se nám nikdy pořádně nepodařilo dojít. Časová řada HDP, protože se jedná opravdu o velmi důležitou, navíc i složitou časovou řadu, která má složitou korelační strukturu, ona se poměrně složitě modeluje pomocí jedno rovnicových systémů, jo? A to je i důvod, proč bychom se měli zase posunout o kousek dál a ukázat si zase něco složitějšího. Takže já bych byl velice rád, kdyby na našem 10. semináři jsme se už dotkli více rovnicových systémů. Tak nebudu víc strašit, a necháme si další povídání na příště. Tak se mějte krásně a myslím, že když řeknu, že se máte na co těšit, tak se opravdu máte na co těšit. Takže naschledanou.